Nazdárek lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem si rozhodnul natočit další vlog. Já jsem Petr, jsem zapomněl vám říct, ještě kdybyste mě neznali, tak jsem Petr a dneska jsem tady s kámošem Davidem. Chceš být na kameře? Ne. No tak, ok, tak jsi kamera. Předtím, on je David, kamera je teďka David. My jsme teďka jakože na hřišti pro prvňáci, ano, pro prvňáci ve škole. Davide, pojď. Tady, tamhle to je klub, co dneska si tam nic, ale nebudu ho tam natáčet, protože vůjky ve šikaně, nesmí si tam natáčet ani fotit. Teda možná fotit maximálně, ale. A tamhle to taky je zelený brano a tím zelený budov. Je vlastně to oranžový. Jo, to oranžový je škola spíš pro první dveře do prvního stupně. A vám bych se ještě mohl ukázat. Já nevím. David se tím tady lezl na takzvaný padací most. Jo. Lezl po těch tohle. Po těch sík bez ruky. Tady taky lezl a mě mu prostě pušilo srdce. Že jo, Davide? Jo. Prostě říká, řekl ještě. Peťo, ty nevíš, jak mě teďka buší srdce, ale vůbec nevíš. Opravdu. Tam je školní zahrádka. Školní zahrada. Vidíte to? Tam někdy je. Tam, kde je to popelnice, za popelnicema je takové dveře a za dveře je školní zahrada. Hej, chápete mě, že jo? Doufám. Ano, jsme zatím blízko školy, přestaň to. Tam je, tam někdo je, víš? Yeah. Ty jsi takový rego. Zmenš to, prosím. A to. No a dneska je to prostě takový normální denní vlog, já nevím. Denní vlog srovna ne, protože když jsem denní vlog, no tak jsem musel natáčet každý den a mě se nechce natáčet každý den v denní vlog. Za kolik minut nám začíná ten klub? Zrovna na natáčení nemůžeme podívat na čas. Tak to je problém. To je hnusný, co? Jo. A moc okay. Světlý. Ale já jsem ještě nevšiml jsem si toho, že tady je nalepaný panda. Yeah, panda. Panda! Well, panda! Teď já má rád pandy hrozně. Ne, psi. Ne, pandy. Psi! Protože jsem se narodil v roku psu. Což je 11. A já jsem kůře. Dám mi to teď vypo. Já se to nemůžu. Co to nebudeš? Zas kdo? Tvoje ruka! Peťo, co se dělal? Co ty děláš? Pikachu. Když nejsi v Pikachu? Pikachu! Použij bleskový útok! Já neumím ty efekty, víš? Co ty děláš? Dobře, nic jsem nedělal. Jestli chcete vědět, jaký tým já na šprce mám, tak já vám to klidně ukážu. Dobře, se na to podívám. Fly Emirates. Zastřím to.
Jo, ja toho mám ešte víc, jo, ja to mám v 7 plus 1. Díky, Davide, že si mi to prodal. Ó, nemáš zač. Ale opravdu... Mám ešte jeden tým, ten je vlastne smíšený, jeden tým s iným týmem. Puk a hokejka. Ja mám dva puky, jo, ale jednu hokejku, dva týmy. Ten druhý tým je 5 plus 1, jestli by ste nevedeli, je OK. Kej si rvovej, Damien. Jsi takový kreten. Já to nemůžu. Za co? Já jsem ti natáčel pozadí. Pozadí? Pozadí to je pěl, víš. Ukáž ten kameru. Ne. Ukáž. Nevadí, že se tam viděl tvoj obličej. Já tě zabiju. Neboj se, jo, to se nedá. Nevadí, nevadí. To je ten hrec. Já čekám na pana učitela. 13 milionů let. Ty opravdu umíš si efekci udělat stěnu. Peťa je naštvaný. Run! Tarararararun! Peťa, Peťa utíká. Davide, přestáň. Dávčo? Ano? Co se stane, když na tebe spadne bomba? Co ty děláš? Nevím. Umřel bych. Ale ne dřív než ty. Umím utíkat. Utíkej, co bude. Dejme. Žiješ. To žiješ. Jo, žiju. Pojď to, kamaro. Fak. Já jsem šílený. Vážně, ty jsi šílený. Davide, říkal jsi, že já jsem šílený. Kvůli toho, že já jsem prostě mlátil hlavu o zdi, o lavice, o skříněk, o cokoliv, ještě o své autovku. A dneska mi říká, že jsem šílený kvůli tomu, že já dělám tohleto. Kdybyste psali, co to je, tak... Takže já se s váma loučím, protože kolik minut natáčíme? 4 minuty a půl. To jsem mě mohla zeptat. Takže já se s váma loučím. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Počka, co jsi udělal? Nic. A proč se směješ? Protože se směju. Fakt jsem nic neudělal. Pojďte. Peťo, ty mi nedůvěřuješ. Dejte like, odpět, koment, co chcete a... Jo, Davide, rozloučte. A zatím... Čau!